můžete všimnout, už se nacházíme u školy, přesněji za školou, protože tady by měly být otevřený dveře, jdeme to zkusit? Jo! Cože? A utíkej! No výborně! Hlavně bychom si to měli rozsvítit a pořádně to tady prozkoumat. Jo! To je super nápad, pojďme se podívat do nějakých tříd. Lidi, musím říct, že je hrozně zvláštní být takhle pozdě večer ve škole. Co tady mluvím o takovýhle buble, tak to nepořádně rozjet. On zatočí! On zatočí! Jeden na mě fajčí, mám piči, točí se. Tak jo lidi, nacházíme se ve velký tělocvičně a je to tady tak velký, že nedohlídnu na pár metrů, tak se tady radši půjdeme rozsvítit. Ano? Co? Že najdem, tak odemkneme tenhle ten zámek a můžeme se dostat dovnitř. Slyšíte to, co to je? Cože? Tady už jsou sekuritáci, Co? To stalo? No tak to bychom se měli jít schovat. Anetko, zasni světla!